Než o Chebu začnu, musím něco podotknout. Před několika dny sedím u paní Žetové v pokoji, tu někdo zaklepe a do dveří vstoupí vysoký muž s buclatou černookou paní. On pozdravil po česku, ona po německu. Pan Žet se hned obrátí ke mně a oba mi představuje. Pan profesor N. Schebu, horlivý Čech, to jeho paní. Potom začne s mé strany. Když bylo po obyčejných úklonkách a představování, sedli jsme a začali povídat. Milé mi bylo slyšet, že pan profesor mimo přednášky ve škole i mimořádní hodiny v české gramatice dává. Jeden čas mělo žáků 75, 70. v tu dobu jich má 25. Těžko, že se ti Němci české řeči učí, ale jsou prý také výmínky. Avšak se nesmíme divit, že Němci na tvrdost jazyka českého naříkají. Jsou pouzí Čechové, kteří se mu nemohou naučit. Když se pan N. loučil, zvali mne, bych je co nejdříve v Chebu navštívila. Druhý den uzřídla, sešla jsem se se známými Pražany, a tím nevylákali do chebu, kde u příbuzných na návštěvě byli. Pan N mne s upřímnou tváří přivítal a jeho paní jen litovala, že neumí též česky. Za to hovoří a zpívá malá ceruška po česku, jako by jak živa mezi Němci nebyla. Odpoledne jsme se šli podívat na zbořeniny starého zámku. Vešli jsme přes mostek do brány, u níž na levé straně takzvaná černá věž stojí. Celá vystavěna z černého vypáleného kamene, sopky kamerbhulské a jak se praví, stavěna od Římanů. Je čtverhraná a kameny ve zdi leží do kostky. Nyní jsou udělány vnitř schody až nahoru, kde je terasa a s ní krásná vyhlídka v dálku a dorostomilého údolí nad ohárkou, jejíž svíží poříčí hned pod hradem začíná. My ale vešli nejdříve do zbořenin hradu, kde bývala někdy banketní síň. Mezi jejími žděmi se slavila před dvěma sty léty ona krvavá večeře. Hrůzy plná to hostinost gérovská. Zde jsou dost dobře zachovalé a právě se na císařské outraty spravovali, aby se sutí zamezilo. Tak to máš, milá. Tu se starožitnosti ve vážnosti mají. Jinde celé společnosti pro jejich zachování ustanoveny jsou. A na některých místech je šmahem ničí. Na vysokých silných valech jsou procházky a cesty, kde kráčela někdy těžká noha strážníkova, jsou posázeny květinami. Několik kroků od vchodu do síně banketní, na pravé straně je kaple, která se mi ze všech těch starožitností nejvíc líbí a je také v skutku důležitá. Práh je z pískovce a nad ním je vytesán kříž maltéský. Nyní vejdeš a po obou stranách tě vede šest vysokých stupňů. Podél jich železné zábradlí je do síně, jejíž otevřené klenutí čtyři sloupové drží. Rovněž z pískovce a beze jaké okrasy. Po pravé straně mezi těma dvěma sloupy vedou opět dva stupně nahoru, asi v podlouhlé sínce s bočními komůrkami, avšak zdi jsou holé, jen na východ je okénko kulaté, sklem ve formě hvězdy vykládané, které světlo do síňky pouští. Na té samé straně v koutě vedou nyní trochu do šneku, uzonké, ale vysoké schody nahoru. A tu je opět síň, ale menší než spodní. Okolo kulatého otvoru, kterým je vidět do dolejší síně, je železné zábradlí. Tu drží jako dole čtyři sloupy klenutí, ale ty jsou z mramoru velmi štíhlé a na hlavách jsou kolem dokola všelijaké okrasy a potvory divné a ošklivé, jako dělávaly pohané domácí své bůžky. Na každém pak sloupu jsou jiné. Dlážděna je síni kulatými cihlami z mramoru a z ní vedou opět dva stupně dosíníky naddolejší, která má však jen jednu poboční komůrku a to na levé straně. Prostora je ta sama co dole a v tom stojí uprostřed krásný bílý mramorový sloup. Jak je hlava sloupu ozdobena, nemohu ti vypsat. An okénkem zbarveného skla, které též tvar hvězdy má, málo světla padá. Prostředek je okrášlen prohlubenými žlábkami, které se hadovitě od noh nahoru vinou. Dlažba je též mramorová. Schody na levé straně vedou na ponebí, kde není nic jiného vidět než novou dřevěnou střechu. Já se ptala, kdy ta kaple o dvojím poschodí stavena je. A nebo byla-li to ostatně kaple? Ale pan N. mi povídal, že se neví, kdy byla stavěna. A vůbec nic důkladného, že o ní zaznamenáno není. Lidé povídají, že prý tu byl pohanský chrám a ještě k tomu slunci zasvěcen. Věřit to však nemusíš. Ráda bych ti vykreslila, kdybych uměla, než snad se dovíme brzy něco bližšího. A možná, že nám to vysvětlí co nejdříve pan Hebr ve svých Burgenböhmens. V zámku jsme nic znamenitého víc nenašli. Vrátili jsme se tedy ulicemi, které vedou z vrchu na vrch, ale všecky, jakož i velké náměstí, pěkně dlážděny jsou, do domu, kde byl Wallenstein zavražděn. Dům ten je posud zachován, jak tenkrát byl. Nic na něm není přestavováno, jen přední pokoje jsou poněkud opraveny a dle módy malovány, jako když udělá ze starého kabátu nový frak. Kdybych byla tu krev na zdi viděla, která prý tam ještě před nedávným časem, totiž před tím moderním zamalováním byla, Snad bych se při jejím pohledu do trudných myšlének pohroužila a nějakou elegii do listu ti napsala, ale viděla jsem pokoj jako jiný a tudy zůstaly myšlenky ve své míře. S lítostí pohlédla jsem na podobiznu nešťastného knížete. Onoho, jak náš školár praví malého Čecha ale velkého vojáka. Litovala jsem ho, že musel jako takový propouhou marnost tak nectnou smrtí sejít. jít. Hm. Měšťan, který tyto pokoje obývá, je zlatník a dle mého pozorování buď velký milovník starožitností a ne spekulant. Po celém pokoji jsou rozloženy staré a památné věci a zvlášť mnoho penízů. Mezi těmi také viděla jsem památní peníz na úmrtí Husovo, ale byl, jako i všechny druhé, pozlacen. Hlavní chrám je stavěn v slohu gotickém. Abych ti ale každý oltář popisovala, toho ode mne nežádej. Dosti buď na tom, když pravím, že je pěkný. Na radnici, kde je schován meč Valenštajnův, jsem nepřišla. Jen zvenku jsem viděla, že je velká, stará a že má na střeše hodiny. Ulicí jsem ale šla, která slove podnes bludgá se od té doby, co v ní bylo tolik židovských rodin zavražděno. Jistý kněz držel kázání a v tom spouhé křesťanské lásky tak na ně zuřil, že se všecek lid vzbouřil, z kostela do židovské ulice běžel a židy do jednoho zavraždil. Tak se mi to povídalo. S podvečerem teprv, provázena panem N a jeho paní, ubírala jsem se ze starého chebu topolovým stromořadím do nové kolonie Lázní Františkových. <laughs> Aby si se čtením mého listu neunavila, přestanu. Jakmile se mi ale něco zajímavého přitrefí, budu ti psát. S Bohem, vždy tvá, Božena Němcová.